Nacházíme se v Úpici u obelisku, který za malou chvíli bude postaven jako symbol Úpice. Hovořím s panem Tomášem Matiskou, který je vlastně aktérem tohoto zhotovení. Jak tato zakázka vznikla? V podstatě nás oslovila paní Jitka Ulverová, která je zahradní architektka, a ona tu zakázku získala od města Úpice. A v podstatě my s tou paní Ulverovou už realizujeme mnoho různých zakázek a přes ní jsme v podstatě byli osloveni, aby jsme tu zakázku zrealizovali my. Architektka paní Jitka Ulverová je autorkou tohoto návrhu. Jak jste to řešila? Zadání bylo vytvořit reprezentativní příjezd do Úpice, takže jsem se snažila vzít nějakým způsobem analogii Úpice, což tady je reprezentovaný kamennou sochou s stylizovaným městským erbem, což je strom nebo takový kmen s kořeny a s korunou nad ním. Ten kmen s tím erbem je usazený na takový terénní modelaci. Ta terénní modelace má reprezentovat v podstatě topografii Úpice s řekou Úpou. Ta řeka Úpa je tady tvořena takovým suchým korytem s modře kvetoucími jarními efeméry, které vlastně vytvářejí dojem té jarní naplněné horské řeky. Takže to celý symbolizuje Úpici tak usazenou v terénu, jak je. Kdy tato akce má být dokončena? Tak akce je v finální fázi. Dnes přijde nainstalovat pískovcový solitér, dosetí trávníků, nějaké keřové úpravy a akce by měla být dokončena. Kolik tato akce obnášela? Řádově 1,5 milionu korun. A počítáte s dalším řešením ještě v Úpici obdobným někde? Tak samozřejmě město se bude asi snažit i ostatní prostranství nějak zvelebovat, takže určitě v příštích letech se budeme těšit na další nějaké úpravy. Jaká byla spolupráce s paní architektkou? Tak paní architektka si myslím, že navrhla velice vhodné a esteticky výhodné řešení tady toho prostranství a můžu jenom chválit, spolupráce byla výborná.